Ekocentru Zahrada domu dětí a mládeže je v těchto dnech k vidění výstava Radouč známá i neznámá. Jedním z jejich spoluautorů je přírodovědec Antonín Kurka, který výstavu zahájil odbornou přednáškou. Radouč je unikátní především svojí přírodou, a to jak faunou, tak i florou. Je tady nejvzácnější kytka Čech, můžeme klidně o této květině, která se jmenuje Devatarka poléhava, to směle prohlásit. Jsou tady i mnohé vzácné druhy, třeba pavouků nebo brouků, také motýlu a podobně. Čili je to skutečný unikát, který má Mladá Boleslav v podstatě hned za panelák. Je to skutečné safari, které nemá ani Afrika. Lokalita Radouče má za sebou bohatou historii. V roce 1759 se zde utábořily vojenské jednotky Rusů a Prusů. Od dob Rakouska-Uherska byla využívána jako vojenské cvičiště a s Radoučí jsou spojeny i počátky letectví. V současné době je Radouč chráněným územím. Zatím je chráněná pouze ta malá, v podstatě celkem malá plocha Strání svahu nad Jizerou. To je národní přírodní památka, zatímco evropsky významná lokalita je vlastně ta celá Pláň. Ale uvažuje se o tom, že i Pláň bude jednou, a nebude to asi moc dlouho trvat, že bude skutečně také národní památkou, popřípadě možná i ta přírodní památkou, popřípadě národní přírodní památkou. Chráněné území i jeho okolí trpí velkou civilizační zátěží, přesto se kus přírody v těsné blízkosti města stává cílem procházek mnoha Boleslaváků. Především všichni ti, kteří třeba neví, jak vypadá taková ta devatarka poléhavá, ta nejvzácnější květina, která tam je nejen na Radouči, ale vlastně také v Čechách. Mnozí možná ani neznají, jak vypadá sisel, možná, že ho ještě ani neviděli, takže od takového března tam tato nádherná zvířátka mohou pozorovat, a pak spousty všelijakých dalších květin, motýlů a v podstatě celého toho biotopu úžasného a vzácného, který za těmi našimi paneláky je. Moje poslední otázka není přírodovědná, ale jazykovědná. Je to ta Radouč nebo ten Radouč? No, pokud vím, tak je to ta Radouč, alespoň já to tak říkám, a myslím, že i v literatuře to vždycky je ženského rodu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.